Předposlední říjnová sobota nabídla milovníkům temnější hudby hotové žně. Pořadatelé pro ně totiž připravili už pátý ročník festivalu s názvem Magická noc trubadůrů. Na jednom místě se tak sešla taneční, divadelní, výtvarná, hudební a další produkce. Akci už tradičně podpořilo město Kralupy nad Vltavou. Bez této podpory by to vlastně ani nebylo možné takovouhle akci pořádat, protože je to vlastně subkulturní nějaká alternativní produkce, není to ten mainstream, že sem naženete prostě stovky lidí. Takže určitě městu Kralupy patří obrovský dík a musím říct, obrovský dík patří i tady vedení Kralupského kulturního svatostánku. Patronaci nad akcí pak překvapivě převzal klimatolog a spisovatel Václav Cílek. No mě to taky zaujalo, že tady jsem. Jsem tady, protože jsem sem byl pozván, jo, panem Komem, to je první jako věc. Druhá věc je ta, že já mám rád alternativy. A těch, co mají rádi alternativy, dorazilo do kulturního domu Vltava několik stovek. Zeptali jsme se jich, na co se nejvíc těší. Já miluju 13. století. No tak samozřejmě na 13. století, ale i na Karpáty, na Bratrstvo Luny. Na 13. Ale Bratrstvo Luny jsem ještě neviděl, takže rád se na ně podívám. My jsme celkově přišli na Magickou noc, na film teda, koukali jsme na film, takže z toho jsme byli nadšený. Na 13. a Bratrstvo Luny každopádně, protože jak jejich CDčka, i máme v plánu si něco tady zakoupit, tak moc se těšíme. Hlavní program začal od 17 hodin a jako první se představila mostecká formace Carpathia Castle. Hlavním hřebem večera ale byla kultovní kapela 13. století, která působí na české gothic rockové scéně už více než 30 let. Její frontman Petr Štěpán navíc letos slaví kulaté 60. které přišel oslavit s kralupskými posluchači. Petr Štěpán to je kapelník a to je opravdu, já se nebojím říct, guru české gotiky. A plným právem, protože člověk, který je obdařen takovým charizmatem a takovým skladatelským a textařským talentem, tak si to zaslouží. Petru Štěpánovi přišli pogratulovat stovky skalních příznivců. Program Magické noci ale vystoupením kapely 13. století rozhodně nekončil a pokračoval až do 1 hodiny raní. Pro Kralupy TV Ondřej Švec.